Je nejvyšší čas jít. A kam chceš jít? Do Organizace pro lidský práva. To je blbost. Ta potvora, co mi poničila dům, dělá výkonnou ředitelku. Dnes ráno jsem tam byla na vernisáži. Táta mi vždycky říkal, že se nejlíp schováš tam, kde by to absolutně nikdo nečekal. A Organizace pro lidský práva je to poslední místo, kde by někdo hledal ty, kteří lidský práva porušují ze všech nejvíc.